Potom tam třeba divíš ten, Helgo, divíš s Jevickým, oni tam na sebe vyplazovali jazyky, jakože Takže můžeš, hej! No tak. No, takže hada. to točí. Hada. Jo? Něco mi padne. Lukáš to bude husté. Jde do Hajfrukova. Počkej, hej, vypadni. Ne? Sama našetří. Podíváme se na známky? Jo. Jo, pojď. Už si na kameru, potom můžeš upsat. Vždycky řečky. Hustý. To je buzna. Jo, stůj, jo. Počkej, já jsem točím ty čísla. No to se nepůjde vidět.